Ciao. Mi stai io. E per quello a me spara, a seguire studente la città. Via, sposta bene. Ridevo un attimo. No. Co? No tak prosím tě běž nahoru, no já půjdu. Já jsem nahoře. Na žubu. Pičku. Na žubu. Na žubu už ty vole. Jeser ty vole. Palice jebe, ne, ty vole. Ty no dál. Už by tam měla být, ale... Co je zbavný? Až dohledu.
neruším. Posa, ty debile. No, drž hubu, vole. Jenom pálím, ty vole.